Vítám vás u sledování tohoto videa. Máme tu další pokračování výpovědí Emeryho Smitha, který odhaluje to, co před námi vlády tají. Emery říká: dostal jsem svoji složku, což byl v podstatě iPad, který byl ohebný a téměř průhledný. Prostřednictvím jí jsem dostával veškeré pokyny, v jakém křídle, na jakém sále a na jaké bytosti budu pracovat, co a jak budu odebírat. Ukazovala všechno postupně, jedno po druhém. Měla velmi výkonný úložný mechanismus, byl to mikrodisk, který byl o něco menší než čtvrťák a byl potažený zlatem. Ve složce byl pro něj vytvořen maličký otvor. Na disk se nahrálo vše, co jsem udělal. Složka tě také spojuje s hlavní informační sítí celé podzemní základny. Tuto malou věc ti posléze odeberou, naloží na dopravník a uloží do vesmíru, kde jsou uloženy veškeré disky. Podotýkám, že tato velmi vyspělá technologie nám byla k dispozici v 90. letech, kdy jsem na základně pracoval a ostatní lidé se zatím potýkali se stolními počítači. Dokonce ta technologie je mnohem pokročilejší než ta, kterou dnes oficiálně používáme. Mluvíme o videozáznamech s vysokým rozlišením a milionech dokumentech nejrůznějších informací a vše bylo na tomto malinkém a tenkém disku. Tyto disky měly úložiště tisíce terabajtů. Svoji složku jsem po směně vždy vložil do zařízení, ve kterém disk automaticky vyskočil. Dal se ale odebrat i mechanicky, podobně jako karta u fotoaparátu. To bylo potřeba v případě, že jsi kontroloval projekt někoho jiného. Nelíbilo se jim, aby informace proudily přes drát, a proto používali tyto disky. Tento disk se vkládal do pravého horního rohu té složky. Tak vyspělou úroveň ukládání dat nemáme ještě ani dnes. Všechny technologie nám uvolňují velmi pomalu a postupně tak, aby zisk korporací byl co největší. Menší korporace už tyto technologie dnes sice používají, ale my ještě ne. Pár těchto disků jsem získal, ale nechci spekulovat o tom, jak se mi je podařilo vynést ze zařízení. Ale když se později vloupali do mého domu, tak si je odnesli, i když byly velmi dobře ukryty v betonové stěně. Samozřejmě nemám všechny věci na jednom místě a od řady důležitých datových souborů mám kopie, ale od těchto disků jsem kopie neměl. Byla to obrovská spousta informací a já myslel, že jsou v bezpečí. Všechny mi vzali a moji laboratoř kompletně zničili. Nechali pouze moje vojenské odznaky v krabici a na stole patronu s vysokorychlostní kulkou, která se běžně civilně nepoužívá. Nedá se koupit a používají civilní síly po celém světě. Použili při tomto zásahu vysoce sofistikovanou družici a velmi pokrokovou technologii a pomocí ní našli pod zemí, v betonu a ve zdech domu vše, co jsem pečlivě ukryl. Jednalo se o 8 počítačů, 12 notebooků, 40 pevných disků a přes 300 SD karet. Byla to celá má práce za 30 let. Myslím, že v určitém extrémním bodě, do kterého se člověk dostane, je bezpečnější své informace všem sdělit. To je jeden z důvodů, proč jsem předstoupil před veřejnost a začal lidi poctivě informovat o tom, co všechno je jim skrýváno a tajeno. Získali jsme mimozemské plavidlo v Novém Mexiku, které bylo bizarního vzhledu, a abychom pochopili jeho technologii, potřebovali jsme o něm získat nějaké informace a podle dostupných zdrojů měly být nějaké materiály o tomto typu plavidla ve Vatikánu. Toto plavidlo bylo frekvenčně sestřeleno, nebylo nepřátelské.
pouze se příliš přiblížilo k některým zbraním. To říkalo oficiální hlášení. Nebyli zmíněni žádní pasažéři. Plavidlo vypadalo jako čtyřstěn. Byl to robotický dron. Spousta těchto plavidel je vědomá a čas od času vyšlou impuls. Plavidlo bylo průhledné s 8 cm namodralým světlem uprostřed. Pokud se k němu někdo přiblížil, tak se jeho stěny zaplnily. Uskladnili ho v Novém Mexiku a bylo první svého druhu. Armáda má rozsáhlý katalog plavidel, ale toto se naprosto vymykalo všem ostatním. Vydávalo určité frekvence a nevykazovalo žádnou agresi. Po svém sestřelení bylo očividně funkční. Ta koule uvnitř vydávala energii a energie a světlo může vždy znamenat život. Byl vytvořen tým, který začal prověřovat, zda nejsou o tomto fenoménu informace v jiných zemích a náboženstvích. Existuje řada různých katalogů a databází a Vatikán má tu největší databázi. Má obrovský archiv mnoha artefaktů a výjimečných věcí, nalezených ve vesmíru a sesbíraných během mnoha a mnoha let. Je pod Vatikánem, včetně podzemní základny. Vysadili nás a 2 vědce na tajné lokalitě ve Vatikánu. Výtahem jsme sjeli dolů asi 8 pater, od Vatikánu jsme dostali povolení ke vstupu. Nachystali nám příslušné materiály a my tam šli sbírat informace podobné tomuto zařízení. Taková spolupráce je zcela běžná a praktikuje se mezi všemi agenturami, i když si jinak konkurují jako výměna laskavostí. Existuje letecké křídlo vojensko-průmyslového komplexu a námořní křídlo, které se oddělily po druhé světové válce a vyvinuli se do 2 zcela odlišných struktur. Konkurují si, ale pokud řeší nějaké otázky, tak si pomáhají, protože čím více toho pak vládě ukážou, tak tím více dostanou na konci roku přidělených peněz. Své informace většinou vzájemně nesdílejí, ale spolupracují na věcech, které by sami nerozluštili. K nálezům pravěkých artefaktů a nejrůznějších technologií dochází prakticky každý den na Zemi nebo ve vesmíru. Plno těchto artefaktů má charakter trojského koně, ale je to pozitivní trojský kůň, kterého tu zanechali benevolentní mimozemci. Není to zamoření umělou inteligencí a nemá sloužit k zamoření planety. Chtějí, aby se lidé dozvěděli o té či oné technologii a pomocí reverzního inženýrství něco vymysleli. Vědci, kteří na tom pracují, si dobře uvědomují, že je to výzva pro ně. Smutné na tom je, že když jsou hádanky zodpovězeny, jsou výsledky strčeny do trezoru pod zámek, nebo trvá věčnost, než se nové technologie dostanou k nám, obyčejným lidem, a zlepší naše životy. Tyto věci jsou sestřelovány neveřejně v atmosférických oblastech beze svědků a poté opatrně transportovány na Zemi. Ve Vatikánu jsme již byli očekáváni. Sjeli jsme dolů výtahem, který byl tak veliký, že by se do něj klidně vyšlo auto. Otevřeli nám dveře do sálu plného trezorů ve skleněných oddílech, které se lišily velikostí. Vše obsluhovali plošiny a pohybovali se ladně bez trhavých pohybů. Pracovalo zde plno lidí. Bylo to úchvatné. Ptal jsem se, proč tu používali sklo, které není vhodné třeba při zemětřesení. Odpověděli, že to není sklo, ale kov. Byly tam artefakty, které jsem v životě neviděl. Některé vypadaly jako zbraně, některé jako obrovské svitky. Bylo to 6 gigantických pater různých oddílů. Některé oddíly měly jen 30 cm a některé měřily až 20 metrů. Nějaké vybavení archivu vypadalo jako obří Dodge. Nevedly k němu žádné dráty a svítilny.
vedli nás k místu, kde pro nás nachystali materiály k tomu plavidlu. Přešli jsme sál ke dveřím, které se bezhlučně otevřely a my přišli do části bez zvuku a jakékoliv ozvěny. Lidé, co tu pracovali, byli v bílém, jako jsou chirurgické oděvy a na hlavách měli bílé čepice. Byly tam pro nás nachystané knihy, které se týkaly tohoto tématu. Byly to přepsané části nějaké knihy. Uložené knihy okolo byly uloženy v průhledných kovových sloupech o průměru kolem 2 metrů. Uvnitř bylo speciální plynové prostředí, aby knihy nestárly. Kniha byla připravena na proskleném stole ke čtení. Náš průvodce, který byl určen, aby nás doprovázel, knihu otevřel. My jsme se jim nemohli dotýkat. Také tam byl překladatel, který překládal nějaké pasáže. On listoval a my našli přesně to, co jsme hledali. Pak jsme se zeptali, jestli má ještě něco, a on nás vzal do další oblasti a ukázal nám další knihu. Byla starověká a hodně stará. Nebyla psaná na papíře, ale na obrovském svitku. Bylo v ní spousta fyziky a byla v nějakém neznámém jazyce. Získali jsme kopii té knihy, kterou jsme si pak vzali sebou. Podle mě sem toto zařízení bylo vrženo, aby pomohlo našemu dalšímu evolučnímu rozvoji.